Takže zdravím všechny lidi, já já vás vítám u dalšího videa a jelikož je pondělí, tak vás vítám u videa z Minecraftu a jak už jste si všimli, tak jsem si změnil skin, protože jsem chtěl vypadat mu trochu jako normální člověk a tam to asi moc jako normální člověk nevypadalo. Tak jsem si udělal o dost lepší skin, můžete mi určitě napsat, jestli se vám můj skin líbí. A první věc, co bych chtěl té věci udělal, protože dneska nás čeká výprava do dolů, protože, jak vidíte, jsem si připravil dřevo. A z toho uděláme styky, podobně, a uděláme si hřebříky. A půjdeme se v někam, chápete, jak to myslím, prostě půjdeme se zakopat. Ale předtím, než to uděláme, tak budeme do nastavení a zapnu si souřadnice. Tak. A budeme se kopat dolů, pravděpodobně. Chápete mě? Tak každopádně teď se můžeme pustit do videa. Určitě nezapomeňte dát like, případně odběr a můžeme i na tom. Takže koukám, že už nám začíná noc. Ne, nezačíná. Nebo jo. Vypadá to, že by měla začít každou chvíli noc. <laughs> no nic, každopádně. Já, mám, já jsem si uh, na hromadu dřeva, to už jsem vám samozřejmě fakt vš však říkal. Ale já se vezmu tady železo, no, že poslední zbývající železo, a uděláme si z něj kbelík. určitě se ptáte, proč zrovna kbelík? já vám to vysvětlím, protože budeme dělat takový menší jakoby že výtah a jako nevýtah, ale zrovna že tam spadneme, tam bude voda a my tam prostěme, prostě budeme a aniž bychom se to každopádně si zajdem pro vodu jo každopádně tam nějaký stromy a já jsem ty dřeva těžil uh, z toho ze stromu teď to a spalo mi hromadu saplinku, tak jsem tady udělal menší. Oh, já voda. Tak jsem tady udělal takovou menší, jak bych to řekl. Uh, haj, asi takhle. Nějaký sad stromů prostě, jo. Takže je nice. tak, první co uděláme, jo, vezmeme si uhlí, tady nám ještě, tady bychom měli ještě mít, že jsem měli čím se osvětlit, ša, samozřejmě. Uh, ak a no. to by nám mohlo stačit teoreticky a uděláme si dřevo klasické dřevo no tak asi nějak takhle a pořádnou hromadu styků tak aspoň vás taky tak jak Dobříky a nejméně tak potřebujeme, aby jsme, aby jsme, to nějak to tak. To by teoreticky mohlo stačit. Počkejte. 72 minus 60 to. Uh, 9. Jo, to by nám teo, jo, to by nám mělo stačit. O, začíná píšet, to jsme mi ani trochu nelíbí. nelíbí. A každopádně, kam bychom udělali náš vstup? Hm. Já nevím, ale. Mě má nápad. Uděláme takový majestátní. Hop, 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 hop. Tak. Uděláme takový menší výklenek, jakoby. Tak. Tak. Hm, ještě, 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 bude to takový ve stěně. Tak, hop, hop, hop. Nice. To by tak a tady bych udělal to, co jsem říkal. Hele. Tak. A teď bychom se měli prokopat až dolů, což bude celkem vygující to, že tam dám témhle, jsem o to střihnu. narazil se na menší jeskyni a ah. trochu se mi to tady nelíbí, abych to tady zastavil, mám tady ještě nějakou hlínu takže hop hop takhle nějak hop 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 pak bych vzal, co máme ještě ani trochu se mi to nelíbí, prostě. Tak. Teď bych sem dal světlo. Tak a takhle jsme to zabarikádovali, super. A můžeme pokračovat dál. Lidi jsme na úrovni 13 a to je úroveň, kde se spawnují diamanty. Takže já bych sem se nějak vystavil nahoru a, a snad nám to jako vyjde, jo. já bych já, jo, dobrý. Hop, hop. To, hm. stavět.

Já jsem umřel, já jsem chcípnul kurva, sakra. Korilo. <tějí> <tějí> Ty vole, já bych se mě, já bych radši neměl skákat takovýhle jumpy, jo. No nic, ale nesmí se nám to despawnout, hele. Ani náhodou. Já prostě novin mm. Ty další to jsou pro ně abych aby se je měl zvětšit. Do příštího dílu se je zvětším. Tady tam se pokusím. Ach jo, prosím, prosím, a tam jsou ještě moje věcičky. Oh, nice. Takže si to se dáme zpátky, hop. Hop. hop, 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 hop. Tak, hop, hop. Tak, super. Ne, asi ne super. Prostě jsme se chcípli. Ježiš. Já jsem úplně marný člověk. Když o tom přemýšlel, jsem se měl udělat žiče se aby se to tam mohli hned dát. Do prdela. Což bude to je něco zničíme. Tak. Co ty děláš? Hele, já tě nechám žít, hele, jo. Tak. Teď um, jsem to chtěl, jo. Chtěl jsem udělat uh, tu. Ale chtěl jsem udělat cedulku. Tak. A kolik jich máme? Jo, jen tři. Máme. Super, takže to, ne, takže to můžeme podělat, když nějak chceme, jo. <laughs> tak jo. Já se teď spustím po pořebříku dolů, protože. Jak mě znáte, tak já pravděpodobně bych zase chcípnul, kdybych zkoušel dělat ty svoje parkourové věci. Já nejsem jako tady prostě. <laughs> uh, tak. Tak. Tam je nějak zhruba sem. Nic tam napsat nebudem. A hop. Či co? What? Jo, super, nice. Tak teď to můžeme jít od, odzkoušet, jo. Vyzkoušíme to, jestli to funguje tak, jak by to fungovat mělo. Ach jo, to ani nedopadne, ani trochu dobře. Tak jo, lidi, skáčem. Nice. Nice, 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 nice. By tady udělal nějakou chodbičku, chápete, jak to myslím? Tady to ničím nebudem, tak. Jo, ještě točky. Tak. Protože ty toči bylo hodně, hodně důležitý. Hop, hop, hop. To je nějak rozkopu. Tak. Nice. Čekal jsem, že to bude to, ale trochu lehčí, jo, protože najednou nenarazíme, jakože jo, na, naše jsme vodu. A to je jakože dobrá věcička, když to je voda, že jsme se mohli na vodu a nemuseli jsme Co mi říká, že by to měl trochu Já, tam, já, já se vezmu ještě. Tak. Voda. Něčím tu točku. Tak. Bude to vodost vypadat tý vodost. Tak. Tak už je to tři velký. A to je dobrý, to je, to, jsou naše rozměry tři 3x3 tři prostě velký. Tak. Hop. Vlastně, aby, aby bylo jasno, čím jsem se ins inspiroval, tak to, to bylo Pedrem inspirováno, protože mě se strašně zamlouvala ta Jakoby, jakoby výtah, já, jakoby výtah. Takže určitě, pokud ho nesledujete, tak se jděte podívat, protože on fakt natáčí good videa, takže... Asi tak. No, i když že to bylo, že řebřík by se mohl dát. Tak, a teď nějak, počkej, kolik to bylo? Jás, dva, tři, čty, pět jsem tam dal. OK. Takže. Gas. Někdo mě se moc dělá hlídnout takhle hluboko v podzemí, jo. tak regulérně by mě to zajímalo. Tak, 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 tak. Jsou dva. Tak. Hop, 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 hop. Tři. E, čtyři. Tak a posledních pět. Tak. Hop, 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 hop. Tak. Mám to pětkrát pět. Nice. Tak až by, ty bych dal tak, sem takhle točky. Sem a sem. Hop, hop, hop. Vítám jsem mít takhle sem, sem a sem a sem, sem a sem. A ten se zničíme. Bude to lepší, protože tady takhle mezi těma má, tak tam bude vždycky jedna jakoby, část, kde kopat prostě. A já bych se měl naučit kopat, jiný bloky, než bych měl. <laughs> tak. Nice. Uděláme jakoby takhle počáteční. jako počáteční chodbičku, že aby jsme věděli, že tam je prostě chodbička. Tak. To je bylo jenom navíc, protože na těch řebříků. Tak a tak. Nice. A máme hotový jakoby doly. Super. Tak už je noc. Pokamarád pavoků, tebe bych se rád zabil. Nice. Kam, hej, dneska bude fight, hele. Tak to si na ně půjde. Špatná volba, ha. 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 Kam to spodělal? Taky další. What? Hmm. Máte je? světlo, kluci? Na to víš, že máte. Look, nás byl, nice. Ty <laughs> tady těch šípů. Hehe. <laughs> no, dobký, jakože no. <laughs> tak. Já bych sem se šel vyspat. Tak. A ještě bych to nějak upravil, jako by tady někde venku. Prostě vlastně by bylo jasno, že tady je prostě chodba. Já um. bych vymazal i tohle ston. Tak, hop. Vykopeme tohle z tu část. A dáme sem. Jo, fakt super. Hop, hop. A hop. Nice. Tak. Abych udělal nějakou, nějakou podlahu. Co říkáte? Takže. Eh, jsem to chtěl. Máme nějaký dřevo? Na, nice. Uh, já bych, já bych uklidil nějaký ty, ty věci, tak. No chvíme, určitě si mohl že jsem našel koblstop, dá koblstop, ale bože. Že jsem si mohl, že jsem našel železo, takže to okamžitě vypečeme. Bysme měli. Ty vole, já si pletu fu ten štěk s ním. Dioritem. Uh, proč mám panel z dubového dřeva? Proč mám slep? OK. Um, co tam mám dal? Hlínu. To, to bude všechno sem dáme string. Tak, šípem, nice. Tak. Tyčky, ne, asi nemusíme mít. Jo, jdeme, hop. Hop, hop, tak. Uh, cedulky nemusíme mít. Flint nemusíme mít. Tak, tak a já bych se vrhl. Mám připraveno a já bych se vrhl na stavbu. Takže bych udělal. Hmm. Shit. Ha. Huh. Já bych udělal. Že bych tady to. Že by to tady takhle vykopal. Hop, hop. Hop. Tam Co Jsem si udělal, kamaráde. Dívej, ne, neutočíš. Ach jo. Už to tady takhle doděláme. Hop, hop. Potom bych to udělal tady takhle. Hop, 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 hop. Tak. Teď bych vzal dřevo. Teď bych udělal takhle. Jakoby. Tak. Nice. sami bych udělal tady. Tak. I když bych ocekal oceně, kdyby se to dělalo tak, jak bych já chtěl. Tak. tak. Teď bych vzal krumpáč, teď už máme svůj rozbitý, takže si hned nový krumpáč, jak mne to dotěžíme. No, a ten má sám zničí. A tady tak abych to vykopal, hop. Tak. Tak, tak, tak. Hop, hop, hop. Št. Tak. A vyplnil to dřevem. Uh, no a to bychom si museli mít taky nějaký dřevo museli mít, že? Takže jo Suděme, 28 nám to bude stačit. každopádně máme dřeva, máme dost. Takže, počkej, co? Čarodějka. To bychom se ještě dneska mohli pustit, ne? Tak. A mně se to líbí tady takhle. Ještě každopádně, možná bych, možná bych udělal. Ještě. Tak. tak. Tak, tak. Tady bych udělal sloup. Aj, já nechtěl. Já bych si to tady taky musel nějak udělat. Hop. Hop, hop, hop. Nice. Tak. Tady bych udělal taky sloup. Hop, hop, hop a hop. Nice. Teď bych to ještě vyto. Tak. A. Hop. A rozbil jsem mi krumpáč. Takže si dáme udělat nový krumpáč a já sám pak ozvu, až ho budu mít. Tak máme nový krumpáč. A můžeme se pustit zpátky do práce. Každopádně, pa... e, co jsem to chtěl ještě Vůbec e, co jsem to chtěl udělat. Jo. Teď je tady ještě takový kopat. Chlape, určitě. Tak. A bych udělal hop, hop, hop. Tak. A. Hm. Co takhle líbí, to také prostě potom projdeme. A spustíme se dolů. A ještě předtím máme ještě nějaký dřevo. Bo budu zase potom vykácet z dřeva. Máme 12 dřeva, nevím, jestli to bude stačit. Mělo by ale. to bude stačit. A tady to ještě vykopem. Tak, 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 tak. Tak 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 Možná tam ještě, možná tam ještě něco doděláme, jo Takže, asi tak Hop hop Tak a teď to dřevo, teď jsme si to nech, vzali Hop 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 Ne, nevystačilo nám to, překvapivě Ale víte co, poslední dřevo Čtyři hop, hop, Vyšlo nám to, nice. Pak bych to tady ještě nějak tady takhle rosto. A to bych udělal asi už za, kamer za kamerou, jo, to udělám už za kamerou. A vypadá to celkem nice, jakože jo. Vypadá to hodně dobře, překvapivě, k mýmu stavěcímu tomu. Pokud se vám video líbilo, můžete zanechat like, případně odběr, sdělte to mezi své kamarády a u dalšího Minecraftového videa, čus!